cvěče, krutého nosu, krev mi teče. Na čísle 56, 109, nikdo to nebere. Rána jsou smutnější než večer, na hraku klečet, klečet, klečet. Opustil mě můj děvčeně, a zas je úterek. Pozornosti z lesnické kutálky podobně nám hrají. Yeah.
perfect, eh? Mate, fine, eh? That was very nice. I have everything on camera. Yeah? It's still working? Oh, yeah. It works. All that is on there. Yeah? That's why I'm flying behind you the whole time. I want to break free.